Část osmá UFO Strčme ho pod pokličku pokud si důkladně rozebereme výpovědi četných příslušníků a bývalých spolupracovníků amerických organizací všeho druhu, od neškodných meteorologů až k bývalým agentům těch nejtajnějších tajných služeb, spojíme je se substrátem z neuvěřitelné změti publikovaných informací, okořeníme je často nenápadnými hlášeními a zprávami, všechno zamícháme dohromady a pokusíme se z toho připravit něco stravitelného, získáme možná pokem, spiknutí UFO a la carte. Tyto přísady lze získat přefiltrováním fascinující chronologie od konce druhé světové války. Oficiálně všechno začalo pozorováním Keneta Arnolda, je tak známé, že ji stačí zmínit jen pár slovy. 24. června 1947 viděl americký obchodník Kenneth Arnold za panelem svého soukromého letadla typu Piper Club za horou Mount Rainier blízko pohoří Cascade Mountains ve Washingtonu devět kovových objektů ve tvaru disku. Pohybovali se ve vzduchu jako talíře, které šikovně hozeny poskakují po hladině rybníka. To Arnolda inspirovalo k tomu, že objekty pojmenoval létající talíře. Pojem, který měl již brzy znát každý a zná ho i dnes. Protože Arnold nebyl jen vážený obchodník, ale také asistent šerifa a zkušený pilot horské služby, nebylo o jeho důvěryhodnosti pochyb. Americké letectvo tehdy, to je z roce 1947, určitě neslyšelo o létajících talířích poprvé. Bývalí pracovníci leteckých spravodajských center na wright Petersonově letecké základně v ohajském Daytonu vypovídali, že kolem létajících těles, která doslova dotírala na vojenská zařízení, přestože oficiální stanoviska to popírají, vládla již dříve značná panika. Je zajímavé, že na Wright-Pattersonově letecké základně údajně existoval pověstný hangár 18 s vraky UFO včetně mrtvých členů posádky. Celkem tam mělo být ukryto 34 mrtvou mimozemšťanů z havárie UFO v Aztéku v Novém Mexiku a z dalších tří havárií. Na případné dotazy lze dostat oficiální rutinní odpověď. Že řečený hangár nikdy neexistoval. Nehledě na to, citoval jeden televizní komentátor a reporter jistého kadeta civilní zdušné hlídky, který tvrdil, že v roce 1965 při tréninku na Wright Pattersonově letecké základně viděl právě tento neexistující hangár. Budova prý byla velmi důkladně zabezpečena a měla například zabetonovaná okna. 24. října zveřejnil spravodajský program Air News zprávu, že tiskový mluvčí senátora a kandidát na prezidentský úřad Barryho Goldwatera potvrdil, že senátor Goldwaterovi jednou nebylo dovoleno vstoupit do hangáru 18. Barry Goldwater byl ostatně členem Národního vyšetřovacího výboru pro vzdušné síly NICAP, který ještě sehraje svoji roli. Teď však pokračujeme dál v časovém sledu. 28. června 1947 přelétla UFO nad Maxwellovou leteckou základnu v alabamském Montgomery. Další hodné dokonce nad White Sands, prvním americkým areálem pro raketové pokusy 200 mil jižně od Los Alamos blízko Alamogorda v Novém Mexiku ležícím přesně uprostřed amerického teritoria atomových zbraní. Tam, kde Werner von Braun prováděl od roku 1946 zkušební testy s raketami v z někdejšího nacistického Německa, a kde se asi v téže době mělo začít s tajnými experimenty na ovládání vědomí MK podle podivného neanglického způsobu psaní Mind Control. Skutečný poplach způsobila mezi lidmi řada pozorování 8. července 1947 nad leteckou základnou Muro, dnes Edwardsova letecká základna, supertajnými zkušebním centrem v poušti Mohave v Jižní Kalifornii. To vedlo k založení slavného projektu SYNC. Náčelník letectva generál Nathan Twinning Napsal velícímu armádnímu generálovi o stanovisku letectva, že v případě tohoto fenoménu nejde ani o vizuální efekt, ani o žádnou sugesti, ale o realitu. Objekty přímají formu disku, jsou velké jako letadlo a řízené. 22. ledna 1948 byl z kolébky vyzvednut program na výzkum UFO-SYNC. Dostal klasifikaci A2 a pověřeno jim bylo právní oddělení zpravodajské služby Velitelství letectva Wright Field, dnes Wright Pattersonovi letecké základny. Toto stanoviště, přejmenované později na středisko technické zpravodajské služby vzdušních sil Atik mělo za úkol sbírat informace o pozorování a fenoménech, které mohly být považovány za ohrožení národní bezpečnosti. Materiál bylo třeba porovnat, vyhodnotit a odeslat na zainteresovaná vládní místa. Po mysteriózní smrti pilota kapitána Tomase Mantela, který 7. ledna 1948 sledoval UFO a přitom byl údajně nad Goodmanovou leteckou základnou v Kentucky sestřelen, a po spektakulárním pozorování kapitána letecké společnosti Eastern Airlines Clarence Chilse a jeho kopilota Johna Whiteda 24. července blízko Montgomery v Alabamě poslala skupina pracujících na projektu SYNC ještě v červenci důkladnou zprávu o situaci náčelníkovi generálního štábu Hojtnovi Vandenbergovi. Ve zprávě byl tento fenomén vysvětlen tak, jak byl pozorován na celé země kouly, a to i ve zpětném historickém pohledu. Analýza projektu SYNC byla klasifikována jako nejvyšší tajemství. Byla velice rozsáhlá a fundovaná a došla k závěru, že jde o létající těleso mimozemského původu. Ke všeobecnému úžasu všech zúčastněných generál studií odmítl a dal ji archivovat s odůvodněním, že chybějí jakékoliv důkazy. Pro pilné pátrače to ovšem bylo víc než zřetelné znamení, odkud víte věje, a kterým směrem se mají vydat oni. Strach, aby na sebe neuvehli ještě více Vandenbergova hněvu, vedl v případě UFO ke zcela nové politice. Pracovníci projektu nyní klasifikovali všechna případná pozorování a zprávy od samého začátku jako klam, lež, sugesti, žert, nesprávnou identifikaci, halucinaci a podobně. Navíc museli spolupracovat s FBI a pátrat v policejních spisech o zločincích a podvratných živlech, aby se dala co nejvíce spochybnit spolehlivost světků. Netrvalo dlouho a odmítnutá analýza v rámci projektu SYNC byla spálena. 12. února 1949 došlo k přejmenování k projektu SYNC, tedy znak, na projekt Grandl, nevole. Bývalí pracovníci projektu byli pověřeni nevděčným úkolem zaměřit výzkum letajících talířů pouze na jejich svědky a úkol obsahoval implicitně příkaz dokázat, že UFO neexistují. Nesnadná role. Vzdor tomuto základnímu postoji museli pracovníci označit 23% zpráv za neobjasnitelné. To, jak se zdálo, generála Vandenberga neuspokojovalo. Když toto hodnocení proniklo na veřejnost, oznámilo letectvo 27. prosince 1949, že je projekt oficiálně ukončen. Pozorování všeho druhu, mezi jiným také slavná světla nad Lubokem v Texasu dne 25. srpna 1951, vyvolala veřejnou diskuzi a skrytý neklid u vládních míst. Skutečnou paniku na nejvyšších místech ale způsobila pozorování ve Fort Monmouth. Neboť tentokrát byli svědky ufo vojenští činitelé nejvyšší hodností. Jen několik hodin poté si zavolal ředitel zpravodajské služby letectva, generál Major Kabal, specialisty z Atyk k sobě a to spěšně. O něco málo později byl jeden pilot T33 a major letectva, kteří se pokusili UFO sestřelit, důkladně vyspovídáni oběma pracovníky ATIC, podplukovníkem Rosengartnerem a generálporučíkem Jerry Cummingsem. Hned další den podali Rosengarten a Cummings zprávu generálmajorovi Kajblovi v Pentagonu. Rozhovor byl podle výpovědí některých zúčastněných nahrán ale obsahoval pravděpodobně tak choulostivé informace, že byla páska v zápětí zničena. Generál Majora Keibla zřejmě to, co slyšel, přesvědčilo o existenci UFO do té míry, že dal středisku Technické spravodajské služby vzdušných sil Atikpokin, aby byl zahájen nový program UFO. Protože aktivní služba generálporučíka Cumming se už neměla trvat dlouho, byl středisku technické zpravodajské služby vzdušných sil přidělen v lednu 1951 jako vedoucí projektu Grange kapitán letectva Edward Rupert. Ten měl tuto činnost vykonávat tři roky sice angažovaně, ale ne právě za podpory vyšších mocností. Rupert ani nevěděl, že jeho hlavní vědecký poradce, pozdější papež ve věci UFO a profesor astronomie Allen Hinek, byl tehdy k UFO velmi skeptický a měl silný skon hodnotit všechna pozorování jako přírodní úkazy. Až do svého jmenování bylo Rupeltovi každé UFO víc než lhostejné. Dvě zprávy z testovacího areálu White Sands, který byl perfektně vybaven pro snímky ve velkých výškách, však v červnu roku 1952 jeho postoj radikálně změnily. Dvě kamery vyfotografovaly z různých pozic UFO o průměru více než 100 metrů, která letěla rychlostí přes 3000 km za hodinu. Tato strohá fakta ta přiměla k tomu, že začal UFO brát velmi vážně. Jinými slovy, se ze šavla stal Pavel. Když se začala rýsovat další vlna UFO, byl v dubnu 1952 projekt Grange přejmenován na Blue Book, tedy Modrou knihu. Již v červnu téhož roku se projekt rozběhl naplno a ze všech koutů Spojených států přicházely spousty zpráv až se začaly valit doslova jako lavina. Každý měsíc jich bylo dvakrát až třikrát víc, než v měsíci předcházejícím. Vývoj opravňoval k těm největším nadějím. Politika per tu Granč, snažící se věci brzdit, jako by se stal s konečnou platností minulostí. Ovšem až do dne, kdy jeden vysoký vojenský činitel údajně UFO také spatřil. Jak píše anglický autor Harbenson, nad domem náčelníka tajné služby letectva, generála Johna Samforda, nehlučně stoupalo před očima tisíců jeho hostů UFO, kolmo, přímo do noční oblohy. Generál povolal Rupelta k tajné schůzce ve Washingtonu, na níž podle Rupeltovy výpovědi byly kromě Samforda přítomni také členové jeho štábu, Důstojníci tajné služby, námořnictvo a někteří pracovníci CIA. Bylo to poprvé, kdy se CIA oficiálně zapojila do otázky UFO. A to, jak se zdá, ne bez následků. CIA a invaze UFO. Rupelt měl v projektu stále menší a menší svobodu pohybu a rozhodování. Poprvé mělo dojít k roztržce mezi ním a těmi, kteří mu podle jeho mínění házeli klacky pod nohy kvůli první z legendárních invazí UFO ve Washingtonu roku 1952. Rupel nebyl přítomen, když americké hlavní město poprvé zažilo doslova atak neznámých létajících objektů. Rupel se o tom dozvěděl až z novin, ale důsledky přesto pocítil. Přímo z letiště. Kam dorazil z Ohajského Daytonu, spěchal do Pentagonu. Tam ho major Devay Fournet a důstojník tajné služby Bollingovi letecké základny plukovník Bower informovali o tom, že minulou noc byl uzavřený vzdušný koridor kolem Bílého domu přímo zaplněn stíhačkami, které uspořádali bez jakéhokoliv úspěchu hon na hordy UFO kolem Washingtonu. Ufo bylo spatřena na řadě radarových parabol a v žádném případě nemohlo jít o nějaký přírodní úkaz. Byla to skutečná invaze, již předcházel uspořádaný nástup létajících objektů. Odpoledne 15. června byly z nejrůznějších míst státu Virginie hlášeny četné kulaté lesklé objekty ve tvaru kotouče. V následujících dnech a týdnech se pozorování zmnožila natolik, že už bylo jednoznačně konstatováno extrémní zhuštění UFO. V Massachusetts, New Jersey a Marylandu vzlétly noc co noc stíhačky, neortodoxně manévrující objekty v ohromné rychlosti však zastavit naprosto nemohly. 1. července se začaly pomalu přibližovat k hlavnímu městu. V noci na 19. července se objevili opět. Došlo k první z obou legendárních washingtonských invazí UFO. Oficiální stanovisko letectva znělo bez komentáře. Kapitán Ruppelt zmobilizoval nebe i peklo, aby se dozvěděl podrobnosti. Zdá se však, že jeho výzkumu se od prvního momentu stavili do cesty přímo groteskní překážky. Rupel chtěl navštívit všechna místa, z nichž byla UFO pozorována, ale nepodařilo se mu skoro ani opustit Pentagon. Objednal si auto u dopravního oddělení, ale žádné nedostal. Potom šel do finančního oddělení, protože si chtěl objednat taxík, ale i zde ho odmítli. Když byl decentně upozorněn, že by vlastně už měl být na cestě zpět na Wright-Pattersonovu leteckou základnu, a když si uvědomil, že potom, co dosud zažil, by ho mohli označit za nepřítomného bez povolení a uplést mu z toho oprátku, znechucen se vydal zpět na leteckou základnu v Oháju. 26. července 1952 došlo k druhé washingtonské invazi UFO. Kolem půl jedenácté v noci spatřili operátoři u radarů na svých obrazovkách opět body, u nich již před týdnem vyvolali paniku. Tentokrát se Washington nacházel ve skutečném stavu obležení. Neznámá létající tělesa nastoupila kolem hlavního města v obrovském oblouku táhnoucím se od Virginie až k Andrewsově letecké základně v Marylandu. Washington byl dokonale obklíčen. Zavládl chaos. Mocní se cítili bezmocní a média soptila. Když stíhači zahájili svou nesmyslnou hru po druhé, byli vzteklí reportéři a fotografové vytlačeni z prostoru kolem radarů. Odborníci se tenkrát shodli, že jde o pevné objekty, které se mohou buď nehybně vznášet, nebo bez přípravy odletět rychlostí před 10 000 km za hodinu. Tvrdí se, že prezident Harry Truman byl vyděšen k smrti když viděl kolem Bílého domu svištět velký počet UFO. Není to sice potvrzeno a na veřejnosti se o tom zbytečně nahlas nemluvilo, ale prezident prý prostřednictvím svého poradce pro otázky letectví brigádního generála Landryho žádal zpravodajské služby o vysvětlení, co se k čertu děje. Ruppelt takový telefonát převzal, ale vysvětlení nabídnout také nemohl. Pracovníci na projektu Blue Book později informovali, že pokud jde o postoj letectva k UFO, vyvolali u nich události po obou washingtonských invazích obavy. Během rešerší, kterým zabrali více než rok, měli pocit jakési konejšivé politiky. Personál věže na Andrewsově letecké základně například náhle změnil původní verzi výpovědí v onu osudnou noc křičeli do vysílačky a přeskakoval jim hlas, hovořili o velké ohnivě oranžové kouli. Později prohlašovali, že se tak zrušovali nad nějakou hvězdou. Je jisté, že takoví odborníci většinou nebývají vynervovaní při pohledu na hvězdu. Navíc kapitán Ruppelt z astronomických map zjistil, že tam, odkud byla hlášena hořící koule, tuto noc nemohla zářit žádná jasná hvězda. Rupel došel na základě řady indicí k názoru, že operátoři byli do jisté míry přemluveni, aby původní výpověď skorigovali. Během dalších výzkumů došlo k řadě podobných změn názorů. Vysoce kvalifikovaní odborníci vysvětlovali později to, co původně pokládali za hádanku, přirozeným způsobem, a mnohým z nich přitom bylo jistě dost trapně. Kdo pak by také rád odpovídal na otázku, zda se mohou teplotní inverze ve vzduchu zničení zastavit a zase nabrat vlastní kurz zpět. Ať už bylo lidem z projektu Blue Book servírováno cokoliv, pro ně samotné neovládly oblohu nad Washingtonem dvakrát za sebou ani hvězdy, ani inverze, zrcadlení vzduchu, zlomy světla, mraky z ledových krystalků, fata Morgana, či jiné známé fenomény, ale UFO. Ruppelt ve své knize Zpráva o neidentifikovaných létajících objektech později napsal, že mu jeden vědec, jehož jméno i pracoviště mají zůstat nejmenovány, již mnoho dní před Washingtonskou invazí svěřil tuto informaci během příštích dní tu budeme mít dědečka všech pozorovaných UFO. Buď na Washingtonem, nebo nad New Yorkem, pravděpodobně však v prostoru Washingtonu. Kdo by při takové předpovědi bezděčně nepomyslel na tajnou spolupráci mezi vládními místy a čím si, co si lze představovat nejrůznějším způsobem, musí být šťastný člověk. 29. července se v Pentagonu konala velká tisková konference, vedená generál Johnem Samfordem, náčelníkem tajné služby letectva. Pozorování byla vysvětlena jako teplotní inverze. Můžeme nechat stranou všechno ostatní, avšak alespoň o jednom se musíme zmínit. Dodatečné výzkumy ukázaly, že za meteorologických podmínek panujících této noci se inverze vytvořit nemohla. Od toho okamžiku byl Rupel přesvědčen jak o tom, že piloti a jiní svědci byli přinuceni podávat přirozená vysvětlení nebo mlčet, a tak o tom, že lidé z projektu Blue Book neměli k řadě informací přístup. Pomalu také dospěl k názoru, že ve hře je CIA – Nebylo mu však jasné, jakou roli tu tajná služba hrála. V této souvislosti, jako by hrozivá postava generála Hojta Vandenberga získala ještě další temnou dimenzi. Vandenberg se ambiciózní studii Sink vysmál a nakonec ji nechal zničit. Pravděpodobně také nastavil výhybky směrem k pohřbení celého nadějného projektu. Generál označil jeho autory za blázny, uvedl do života projekt s pejorativním jménem Grange a seriózní výzkumy k problému UFO vůbec nepodporoval. Stejně však nebylo zcela jasné, do jaké míry Vandenberg letectvo nebo CIA ovlivnil. V Skutečností v každém případě zůstává, že byl od června 1946 do května 1947 vedoucím skupiny pro spravodajskou službu, předchůdkyně CIA a že jeho strýc byl předsedou nechválně známého výboru pro zahraniční vztahy, druhého nejsilnějšího orgánu Senátu. Odtud pravděpodobně vycházel nejsilnější tlak na zaretušování existence UFO. Robertsonův panel Ve středisku technické spravodajské služby vzdušných sil ATIC Tehdy sotva někoho překvapilo, když vyšlo najevo, že CIA a někteří vysocí vojenští činitelé, mezi nimi i generálové Vandenberg a Sanford, zakládající vzdor námitkám institutu Battle Memorial Institute, spolusvědci výbor, který měl analyzovat data projektu Blue Book. Ještě méně překvapivé pak bylo, že se vedoucím této skupiny stal dr. Robertson, ředitel skupiny pro hodnocení systému zbraní z kanceláře ministerstva obrany, pracovník CIA a nositel tajemství vysokého stupně. Neslavně proslulý Robertsonův panel měl zasedat od 14. do 17. ledna 1953 za nejvyššího utajení ve Washingtonu tvořili ho fyzikové různých disciplín, jejíž hlavním oborem byl atomový výzkum a vývoj zbraní a tři reprezentanti CIA s vysokými hodnostmi. A těch dal výboru k dispozici velmi rozsáhlé podklady obsahující detailní informace podložené pečlivými rešeršemi. Podklady, které byly mírně řečeno senzační. V prvních dvou dnech seznamoval kapitán Rupelc, specialisty z panelu s poznatky získanými díky projektu Blue Book osobně. Úvodem zdůraznil, že do tohoto projektu bylo zařazeno pouze 10% pozorování, která byla po celé zemi zaznamenána. Potom na základě podkladů vysvětlil, že mezi desítkami tisíc zpráv se rok co rok objevovala hlášení o UFO, jež jednoznačně nemohla být zdůvodněna známými způsoby. Okolnost, že objekty byly velmi často pozorovány nad továrnami, vojenskými zařízeními, raketovými základnami a pokusnými oblastmi, atomovými zařízeními, přístroji a podobně citlivými lokalitami, budila neklid stejně jako naměřené rychlosti letu až do 80 000 km za hodinu. Ruppelt a major DV Fournet dále analyzovali letecké manévry UFO a došli k závěru, který předložili ve své zprávě, že UFO jsou řízena inteligentními bytostmi, jejich mozky se vyrovnají našim nebo nad nimi mají velkou převahu. Další krok studie představovala otázka původu objektů. K tomu major Fournet vysvětlil, že tyto stroje sotva mohly být tajně vyrobeny na Zemi a proto s největší pravděpodobností přicházejí z vesmíru. Tím vším zřejmě neohromeno a jemně navigováno CIA, k čemuž se výbor později přiznal, vypracovalo Robertsonovo grémium odborníkům extrémně negativní zprávu. Ta byla v ostém protikladu k podkladům předloženým pracovníky projektu Blue Book, a ve svých důsledcích vedla k ukončení všech dalších seriózních výzkumů. Tento vývoj nepřišel zcela neočekávaně. S Robertsonovy studie totiž jasně vyplývalo, že důkazy jsou nepodstatné a že zabývat se permanentně tímto fenoménem by znamenalo ohrozit řádné fungování státu. Příliš mnoho zpráv by mohlo blokovat vojenské kanály, vyvolat masovou hysterii. A zkomplikovat identifikaci nepřátelských létajících těles, případně vést k ignorování agresorů. Zkrátka, a dobře, skutečným problémem zřejmě nebylo UFO, ale zprávy o UFO. Robertsonův panel předložil zprávu CIA, vysokým důstojníkům letectva a Pentagonu. Zpráva Ruperta a všech ostatních pracovníků projektu Blue Book byla zamítnuta. Brzy na to obdržel Rupelt i kapitán Garland pozvánku do hlavního stanu CIA, kde se dozvěděli, že Robertsonův tým doporučil rozšířit štáb spolupracovníků projektu Blue Book a ukončit jakékoliv utajování. Tato šalebná slova dodala kapitánu Rupeltovi nový elán. Nevšak dlouho. Jak se měl ukázat, Robertsonův panel ve skutečnosti radil ještě k většímu utajení a k mírnému zesměšňování světků UFO i celého fenoménu vůbec. Pečlivě připraveno a metodicky provedeno. Šalba a klam. Jako první krok bylo doporučeno pozorovat obě dvě velké soukromé organizace pro výzkum objektů UFO to jest Organizaci pro výzkum vzdušných fenoménů APRO a Občanskou organizaci pro informace o UFO, to jest CSI. Paralelně k tomu měla být UFO rozsáhlou akcí na ovlivnění veřejného mínění zbavena jakékoliv svatozáře. Zvolená strategie zahrnovala jednak informovanost, jednak odhalování faktů, a informovanost měla lidem pomoci identifikovat objekty jako něco přirozeného a ne jako UFO. Cílem odhalování faktů bylo postupné snižování zájmu o švindl UFO. Zdá se, že se to všechno skvěle podařilo, o tom jsou seriózní ufologové, a to i z vědecké obce. Jejíž veřejná vystoupení budí u publika z pravidla úsměv, dnes už přesvědčení. V protikladu k tomu, co Rupeltovi zdědila CIA, neměli vysocí činitele ani zdaleka v úmyslu přestat s utajováním zpráv o UFO, ale usilovali o pravý opak. Od tohoto okamžiku už nevojenský personál neměl mít k dokumentům o UFO přístup, a tak tomu bylo až do vydání zákona o svobodě informací. Jak víme, ani potom však nebylo zpřístupněno stoprocentně všechno. Příčinu toho, že politika vodotěsného uzavírání informací mohla vůbec mít tak dlouho úspěch, je třeba vidět z velké části v možnosti předkládat Robertsonovu zprávu stále znovu jako objektivní studii nestranických vědců, kteří existenci UFO prostě upřeli jakýkoliv seriózní základ. Již brzy na to ztratili Rupeltovi spolupracovníci veškeré iluze. Věřit, že CIA nebude lhát a že se letectvo nepokusí projekt Blue Book zastavit, by bylo zřejmě dost naivní. Ve středicku technické zpravodajské služby vzdušných sil Atik vláda stále větší a větší nervozita. Při svém snažení o rozšíření projektu Rupert narážel na stále silnější odpor Pentagonu, již silně frustrován, požádal konečně v prosinci 1952 o přeložení, souhlasil ale, že zůstane tak dlouho, dokud nepřijde zástupce. Ten však nikdy nenastoupil. Náhrada nepřišla ani za poručíka Fluese, když byl odvelen do aljašského velení vzdušných sil. V únoru 1953 Rupelt drasticky zdecimované mužstvo projektu Blue Book opustil nejprve dočasně. Při návratu z Denveru v červenci téhož roku se už tým skládal jen z samotného a dvou asistentů. Všechny ostatní pracovníky letectvo přeložilo a jejich místa nebyla znovu obsazena. Projekt Blue Book už existoval jen na papíře. V srpnu 1953 opustil Rupelt projekt navždy. Nastoupil jako výzkumný pracovník do společnosti Northrop Aircraft a začal pracovat na své slavné knize Zpráva o neidentifikovaných létajících objektech. V níž ostře napadl letectvo a jasně vyložil své stanovisko k nezemskému původu objektů UFO. Běda tomu, kdo promluví. V měsíci, kdy Rupel s konečnou platností práce na projektu zanechal, vydal Pentagon nařízení pro letectvo tzv. Air Force Regulation 200-2. To prostě stanovilo, že zprávy o UFO lze předávat dál s prostředkům jen tehdy, pokud se pozorování dá vysvětlit jednoznačně jako přírodní úkaz. Oproti předchozímu netak strejknímu nařízení 200-5, Obsahovalo nové nařízení klasifikaci všech pozorování, která byla důvěrná. V prosinci toto omezení došlo ještě dál, když byla vydána publikace Spojeného výboru náčelníků Štábu námořnictva, pozemní armády, letectva a námořní pěchoty JANAP 146. Tím začalo jakékoliv předávání informací spadat pod zákonnou úpravu proti špionáži a její nerespektování mohlo znamenat vězení od jednoho do deseti let nebo vysokou pokutu. Jana 146 představoval hrozbu vězení nejen pro vojenský personál, ale pro každého, kdo věděl, že tento předpis existuje včetně pilotů soukromých aerolinek. Není tedy divu, že Jana 146 příliv informací na veřejnost v podstatě zastavil. Tento postup byl pocitován nejen jako zvůle, ale jako něco extrémně rozporuplného. Když mají tedy CIA a jiné úřady s ohledem na UFO takovou starost o národní bezpečnost, proč dělají všechno proto, aby co nejvíce občanům zabránili v pozorování oblohy? Takovou otázku si lec kdo právem podrážděn položil. Za zády úřadů se šuškalo o tom, že pravým důvodem utajení UFO asi není přání, aby se mohlo přijít věcem na kloup s vyloušením veřejnosti, ale mnohem spíše okolnost, že už se bez tak přesně vědělo, o co tu jde. Byla vyslovována domněnka, že tu existuje tajný, skutečný projekt UFO, ať už vypadal jakkoliv, který nyní mohl v naprostém klidu, aniž by o něm veřejnost věděla něco bližšího, běžet dál. Tyto dohady byly přiživovány pověstmi o utajovaných přistáních UFO na vojenských základnách. K ním mělo dojít 18. května 1954 na letecké základně Canon Air Force Base v Novém Mexiku, 9. září na raketové základně Deerwood Nike a 12. května 1965 na Blainově letecké základně, abychom jmenovali alespoň něco z toho, co se tehdy s velkou vehemencí tvrdilo. Síť pro UFO Na podzim roku 1952 se u evropského pobřeží konaly rozsáhlé manévry námořnictva NATO s krycím jménem operace Mindbase. Na tuto velkou vojenskou akci se stále znovu přilétali podívat i návštěvníci z vesmíru, o čemž existuje dostatek podkladů. Došlo dokonce k několika hrádkám na kočku a myš mezi bojovými letouny NATO a UFO, jež se nepodařilo ani zastavit, ani jim způsobit jakoukoliv újmu. Kapitán Rupelt zkoumal horu zpráv, rádiových hlášení, fotografií a tak dále. Jeho odborný posudek zněl. Všechny objekty spadají do kategorie neznámé. Toto množství nepopiratelného materiálu opět roznítilo jeho entuziasmus, Rupeltovo nové nadšení však mělo vést k opačnému výsledku, a sice k likvidaci nejefektivnějšího systému registrace UFO, který kdy země vytvořila a měla vytvořit i v budoucnosti. O tom jsou dnes už zasvěcení odborníci přesvědčení. Rupelt a tehdejší vedoucí střediska technické zpravodajské služby vzdušných sil Atik, generál William Garland, už delší čas uvažovali o tom, jak by se dali co nejefektivněji získat konkrétní informace o objektech UFO. Nakonec vyvinuli plán na síť pozorovacích stanic na severu Nového Mexika v oblasti, z níž pravidelně přicházelo více hlášení o registrovaných UFO, než z celé ostatní Ameriky dohromady. Tyto pozorovací stanice měly být vybaveny všemi možnými přístroji a pracovat ve vzájemném spojení, takže zaregistrované UFO mohlo být sledováno bez jakýchkoliv přerušení. Navíc by bylo díky křížovému měření a zaměření dvou stanic relativně jednoduché přesně určit výšku a rychlost objektu. Také by se dala změřit teplota záření, radioaktivita a jiné emise z UFO a dokonce i poruchy, které způsobuje v magnetickém poli země. O tomto vědecky promyšleném a dokonce i neodborníkovi pochopitelném systému na výzkumu UFO, jehož realizaci Rupelt a Garland kladli letectvu na srdce, neproniklo na veřejnost téměř nic. Zmiňuje se o něm pouze anglický autor Herbertson, a sem tam se k němu vyjádří i bývalí pracovníci CIA. Hovoří v tom smyslu, že letectvo celou věc utnulo poté, co plány odešly v prosinci 1952 ke schválení do Washingtonu. Také zde je dnes ještě mnohé zahaleno rouškou tajemství. Nepopiratelným faktem ale zůstává, že následujícího roku spatřil světlo světa Robertsonův panel. A to ne právě k užitku seriózního výzkumu UFO, jak se dnes všeobecně míní. Projekt Blue Book s jeho posledními třemi pracovníky byl koncem roku 1953 zařazen pod neskušenou 402. eskadru zpravodajské služby vzdušných sil. Kulka z milosti mínili mnozí cynicky. Někteří z těch, kteří byli z projektu odstraněni, si později stěžovali na pronásledování úřady. Metody úřadů přitom sahaly od normální šikany až k pomluvě, obžalobám z nicotných důvodů nebo opakovaným výzvám, aby pracovníci na projektu odešli ze služby. Také prý utrpěla jejich dobrá pověst, nastaly rodinné problémy, prostě byli vykolejeni. Rupeltovu smrt v důsledku infarktu mnozí nepovažují za stoprocentně přirozenou. Donald Cahoe věřil, že Rupelta zabil stres, kterému byl vystaven, protože proti svému vědomí a svědomí musel ustavičně označovat UFO za výmysly chorého mozku. Co si ho dokonce podnítilo k tomu, aby v roce 1959, tedy tři roky potom, co vyšla jeho kniha, Vydal přepracovanou verzi, v níž jako klasický kacíř odvolal vše, co řekl, a prohlásil UFO za neexistující fenomén. Pro mnohé není tento neočekávaný obrad o nic méně dramatický, než kdyby hluboce věřící křesťan náhle opustil víru a stal se satanistou. Na tyto lži a psychické manévry však nebylo srdce kapitána Rupelta zřejmě už dost silné necelý rok po vydání nové verze knihy mu vypovědělo službu. A Konden skoncoval s obtěžujícími UFO. V té době a ještě po několik dalších let se vědecká obec do kontroverze kolem UFO nezapojovala. Když po zvláště velké vlně registrovaných UFO nad Texasem v roce 1965 Opět vzplanul zájem veřejnosti i médií, bylo letectvo důrazně obvinováno, že v případě UFO zastíhá skutečný stav věcí. Na to navrhl doktor Alan Hinek, který patřil k Robertsonově panelu jako právní poradce letectva, aby byl vytvořen další výtvor, který se měl tentokrát skládat výlučně z civilních vědců. Letectvo souhlasilo a pověřilo tímto programem Kancelář veřejných informací. To vedlo k vytvoření ad hoc výboru k prověření projektu Blue Book. Řídil ho doktor Brian O'Brien, přičemž jeho schůzka v únoru 1966 trvala přesně jeden den. S výjimkou slavného astrofyzika Carla Savgana, který zemřel v roce 1996, patřili všichni členové k vědeckému poradnímu zboru letectva. Po jedné analýze Robertsonovy studie došel výbor k závěru, že UFO neohrožují národní bezpečnost, ale vyžadují důkladné proskoumání. Letectvu bylo doporučeno, aby uzavřelo smlouvy s některými vybranými univerzitami, které měly také vytvořit týmy pro tento výzkum. Poměrně krátce na to, 20. března 1966, došlo k několika dramatickým pozorováním UFO, kdy tyto objekty spatřili četní svědci v jedné bažinaté oblasti. Na tiskové konferenci podal doktor Hinek překřikujícím se žurnalistům vysvětlení, že šlo o světelkující bažinu. To tisk rozčílil. Četné články obvinovaly letectvo ze zastírání existence UFO. Hlasitě se volalo po nezávislém seriózním vědeckém výzkumu. Křik byl tak silný, že bývalý vůdce republikánů a pozdější americký prezident Gerard Ford spolu s demokratickým poslancem kongresu v Michiganu, Westnem Vivianem, vyžadovali oficiální slyšení před kongresem. 5. dubna 1966 Došlo k prvnímu oficiálnímu slyšení před kongresem v historii UFO. Na základě toho všeho měla být vypracována studie, která podle názoru mnoha zasvěcených představuje vůbec největší klam ve věci UFO. Je to takzvaná Kondnova zpráva. Výzkum veřejného mínění Galupova statistického úřadu z května 1966 ukázal, že 690 amerických občanů ví o existenci UFO. 9 milionů Američanů uvedlo, že ho sami viděli. Ve stejném měsíci prohlásilo letectvo zahnané do kouta, že v zájmu vyřešení otázky UFO zahájí spolupráci s vědci. 5. října 1966 bylo oznámeno, že Univerzita Colorado je ochotná vytvořit skupinu pro výzkum UFO. Její vedení měl převzít renomovaný fyzik a bývalý šéf Národního normovacího úřadu Edward Condon. Již samotný start projektu nebyl příliš přesvědčivý, protože Condon několikrát veřejně prohlásil, že o UFO či mimozemšťanech nemá valné mínění. Lepší mínění však měl o dosavadních uklidňujících šetřeních letectva. Když 25. ledna 1967 Condon ve jedné zprávě konstatoval, že vláda doporučuje, aby se věcí už dál nezabývala, protože to celé je čirý nesmysl, rozšířil se mezi zklamanou veřejností názor, že Condon má zájem jen na dvou hlavních bodech. Na přirozeném vysvětlení a psychologickém aspektu fenoménu UFO, bylo stále zřetelnější, že kondovi výzkumy se nezřídka soustředovaly na tyto zprávy o kontaktu s UFO, které podávali narušené osoby, takže šlo o zprávy pochybné, zatímco registrace pilotů, vojenského personálu a jiných vážných svědků byly bagatelizovány. To všechno proniklo v únoru 1968 na veřejnost, když dr. James McDonald předložil obsah jednoho trapného memoranda. Zaslal jej v srpnu 1966 děkan Univerzity Colorado a pozdější koordinátor Kondnova projektu Robert Love vedení univerzity a šlo v něm především o konstatování, že UFO fyzicky neexistují. Memorandum dále doporučovalo, aby byl Kondnu výbor sestaven z nevěřících a aby byl vytvořen základ pro zdravé odmítání UFO na základě zdůrazňování psychologického pozadí u fenoménu i u světků. Toto odhalení způsobilo, že Kondnův výbor se náhle rozpadl. Někteří pracovníci byli propuštěni, Národní vyšetřovací výbor pro vzdušné jevy NICAP zastavil jakoukoliv podporu. Došlo k dalšímu slyšení před kongresem, a to 29. července 1968. Ačkoliv byli účastníci z řad vědců od veřejné kritiky Kondnova výboru odrazování, přesto tu zaznělo, že odborníci, mezi nimi dr. Karl Sagan, doporučují pokračování vědeckých výzkumů fenoménu UFO. Schválena a opatřena pečetí Národní akademie věd, byla Kondnova zpráva v lednu 1969 zveřejněna. Neotře se na všemi turbulencemi konstatovala, že ze studia fenoménu UFO nelze získat nic, co by mělo jakoukoliv vědeckou hodnotu a že proto není důvodu k dalšímu výzkumu. Projekt Blue Book má být ukončen. Zpráva věnovala nejvíce prostoru přirozeně vysvětleným pozorováním a zlehčovala nevysvětlitelné. Oproti všem zvyklostem nestálo rezimé na konci zprávy, ale na jejím začátku. Protože se celé odvíjelo v negativním tónu a neobsahovalo v podstatě nic jiného než odmítání UFO, které během 18 měsíců práce Grémia veřejnost bez taky slyšela tisíckrát, a celkový negativní dojem se tak ještě posílil. Bylo snad vyvolání tohoto dojmu cílem? Tak se to alespoň jevilo mnohým, kteří si od zprávy slibovali víc. Četní historikové obvinovali letectvo, že Kondnův výbor vznikl jen proto, aby se s diskuzemi o UFO jednou proždy skoncovalo. Což se zřejmě také podařilo, i když v Kondnově studii lze najít pasáže které UFO uznávají, například oddíl o pozorování astronautů, jejíž autorem byl vědecký vedoucí studie Franklin Rauch. 17. prosince 1969 oznámil minister vzdušných sil Robert Siemens oficiální ukončení 22 let trvajícího výzkumu fenoménu UFO, který probíhal za režie letectva. Spisy o projektu Blue Book byly uloženy k věčnému spánku do Maxwelly letecké základny v alabamském Montgomery. Postupně byly odtajněny zprávy projektu číslo 1 až 12 a číslo 14. Dotazy na zprávu číslo 13 letectvo zodpovídalo velice originálně, že totiž z pověrčivosti žádná zpráva pod číslem 13 nebyla vypracována. Vojenští zaměstnanci však vypovídali, že zprávu číslo 13 viděli. Byla ovšem klasifikována jako nejvyšší tajemství. Netrvalo to dlouho a zájem veřejnosti o UFO skutečně poklesl. Členstvo NICAP se stenčilo z 12 000 na 4 000. S Organizací pro výzkum vzdušných fenoménů APRO to vypadalo podobně major Donald Howe, který po 12 let vedl také APRO, musel tuto činnost ukončit. Mnohem později bylo odhaleno na základě dokumentů tajné služby, které vyplynuly na povrch díky veřejnosti vynucenému zákonu o svobodě informací FOIA z roku 1974, že projekt Blue Book vláda mínila spíše jako filtr než skutečný výzkumný program. Tajní agenti, pohybující se mezi pracovníky na projektu, měli znepokojivé zprávy o UFO převádět dál do jisté kanceláře u velitelství vzdušné obrany, kde běžel mnohem tajnější projekt UFO. Zřejmé bylo i to, že letectvo se sice s ukončením projektu Blue Book oficiálně stáhlo z výzkumu fenoménu UFO, ne však de facto, protože tajné projekty měly pokračovat dál.